Dobrý den, vítám vás u kontrolinkového webináře na téma kontrolinkové vzdělávání Controller Institutu. Mé jméno je Renata Bílková, ráda bych vás přivítala právě jménem Controller Institutu, protože jsem projektovou manažerkou obou vzdělávacích cyklů, o kterých dnes bude řeč. Nejprve vám je krátce jenom zmíním jejich názvy a to, kolik mají dnů. Potom vlastně jednotlivé moduly cyklů představí Tomáš Nekvapil, který je odborným garantem obou vzdělávacích cyklů. A potom si řekneme něco málo k organizaci. Takže můžeme začít. Tak. Dneska teda budeme mluvit o dvou vzdělávacích cyklech, které jsou určené kontrolérům. Prvním stupněm kontrolingového vzdělávání je cyklus finanční kontrolér, který má celkem 7 dnů, a druhým je diplomovaný kontrolér, který má 8 dnů. Finanční kontrolér se skládá ze 3 povinných modulů a 2 přípravných. K tomu, abyste mohli přistoupit k závěrečné zkoušce a získat tak certifikáty, je potřeba absolvovat ty 3 povinné, které jsou dole. 2 přípravné jsou pouze na vás, jestli se jich zúčastníte. Tomáš vám objasní, co je obsahem jednotlivých modulů a sami uznáte, jestli je potřebujete nebo jestli jste v kontrolingu již zběhlí a zvládnete to i bez nich. Druhý cyklus, diplomovaný kontrolér, ten má celkem 8 dní a skládá se celkem z 6 povinných modulů. Z toho 4 jsou jednodenní a 2 jsou dvoudenní. Zase o všech jednotlivých modulech bude řeč dále, podrobněji. Tak a já v tuto chvíli se na malinkou chviličku odpojím, sedne si sem místo mě právě Tomáš Nekvapil a představí vám jednotlivé moduly podrobně. Mým úkolem je seznámit vás s obsahem těch dvou certifikovaných cyklů, které máme dnes na programu. A nejprve se tady podíváme na jejich strukturu. Takže to bude tady. Tak, Controller Institut představuje v zásadě 2 cykly uceleného kontrolingového vzdělávání. Ty cykly, jak už zřejmě bylo řečeno, se jmenují finanční kontroler a diplomovaný kontroler. Oba dva ty cykly byste teď měli vidět v nějakém podrobnějším rozpisu před sebou na obrazovce. Ty kurzy, což je nutné říct si především, na sebe navazují. Ovšem, každý z nich je použitelný také separátně. Není nutné absolvovat oba dva v jeden čas. Můžete si představit kariérní postup, ve kterém člověk v jednom roce absolvuje kurz finanční kontroler v jednom nebo dvou letech. A následně za nějaké 3 nebo 4 roky bude pokračovat, tak jak bude pokračovat, řekněme, i jeho kariérní postup tím kurzem diplomovaný kontroler. Určitě jsou ty kurzy tímto způsobem koncipovány. Na druhé straně, pokud někdo má už dostatek zkušeností s kontrolingem a v tom, co si představíme jako obsah kurzu finanční kontroler, se cítí zběhlý, není vůbec žádný problém začít přímo tím kurzem diplomovaný kontroler. Každý z těch kurzů je ucelený, prakticky jenom v malých detailech se odkazuje na nějakou látku, třeba která leží mimo témata toho kurzu, takže nemusíte mít strach, že bez absolvování toho předcházejícího kurzu, v případě diplomovaného kontrolera, byste přišli o nějakou významnou souvislost, nějakou významnou možnost něco pochopit v rámci toho kurzu následujícího. Stejně tak ovšem platí, že můžete absolvovat pouze kurz finanční kontroler. V případě, že nemáte potřebu, nemáte ambice nějakým způsobem pokračovat v prohlubování kontrolingových znalostí, protože tak, jak si ukážeme, tak ten kurz finanční kontroler má obsahovat vše dostatečné pro to, abyste byli schopni provozovat tu běžnou kontrolingovou agendu způsobem, při kterém budete vědět, o co se jedná. To je asi to důležité. Že? Čili pro někoho, kdo nehodlá se stát vedoucím útvaru kontrolingu, vymýšlet nové kontrolingové řešení, hledat, prosazovat nějaké nové systémy, tak je dost dobře možné, že právě ten kurz finanční kontroler je dostačující. Konec konců právě to bylo příčinou rozdělení obou těch kurzů, aby nebylo nutné absolvovat celou tu dávku, která by byla asi 10denní, právě proto, že spousta lidí má jenom omezené potřeby nebo nějak přesně definované potřeby, které tedy může naplnit buď ten kurz číslo 1, nebo kurz číslo 2. Takže teď se prosím podívejme na obsah, tak jak je napsán. Měla by to být taková základní charakteristika obou těch kurzů. Takže finanční kontroler je základní kurz pro pochopení klíčových technik a nástrojů finančního kontrolingu, orientovaný na tradiční, všeobecně použitelné metody, využívající především účetní data. A to, co je napsáno červeně, je asi takovým shrnutím. Cílem tohoto kurzu je umět efektivně použít nástroje, o kterých předpokládáme, že už byly ve firmě vytvořeny. Čili pokud fungujete v rámci kontrolingového útvaru, který má svoje předepsané úkoly,
používá, řekněme, formy reportů na plánovacích nástrojů, které ve společnosti jsou zavedeny, tak tento kurz by měl být naprosto dostačující k tomu, abyste se cítili jisti v tom, co používáte. Samozřejmě věci se dají řešit libovolným způsobem, ale pouze tehdy, když se orientujete v těch principech, tak si víte rady i v těch situacích, které nejsou úplně standardní. Že? A vytvořit takovou tu jistou základnu pro někoho, kdo hodlá tedy provozovat kontrolingové nástroje toho tradičního typu, zná plán, rozpočet, kalkulaci, opírající se tedy výhradně o účetní data, tak si myslím, že právě v tomto kurzu najde takovou tu oporu, tu jistotu, ten zdroj informací, zdroj, řekněme, schopnosti posoudit věci tak, jak se mají, rozhodnout o tom, co v dané chvíli je lepší nebo horší. Prostě umět nástroje využívat, řekněme, takovým tím tvůrčím způsobem. Kurz diplomovaný kontroler představuje navazující kurz, který především tedy se soustředí na moderní metody. Controlling prošel, řekněme, před nějakými 25 lety, takže to 25 let, vlastně zásadní redefinicí. A to, co v tu dobu se začalo říkat o roli kontrolingu, o poslání kontrolera ve společnosti, do jisté míry převrátilo tu stávající představu, že finanční kontroler je pouze nějaký asistent pro zpracování dat způsobem, který je předem určený. A na této bázi potom kontroléři začali připravovat řadu pokročilejších řešení, oprostili se z toho svazku finančního managementu, řekněme, a finančních dat, že rozšířili svůj pohled na řadu jiných datových zdrojů. Tam, kde se jednalo o výrobní podniky, tak prostoupí až do výrobního procesu, budou se zajímat ukazatele, jako je OEE. Tam, kde se jedná třeba o webové obchodování, tak převezmou jako kontrolingová vstupní data údaje o aktivitách na webových stránkách nebo na webové stránce. Controlling v tomto smyslu proniká třeba i do firemní strategie, používá nástroje, jako je Balance Scorecard. A to jsou všechno hesla a témata, o kterých se dozvíte právě v rámci toho pokračujícího kurzu Diplomovaný kontroler. Zároveň samozřejmě každý z bloků, který bude do toho cyklu zařazen, bude navazovat na něco, co je tradiční. Takže není pravda, že bychom se bavili pouze o moderních metodách, ale řekněme, že právě ty tradiční metody už budou mírně jakoby nahlíženy kriticky. V čem jsou nedostatečné, v čem byste se měli snažit pokročit dále. A i když víme, že ve společnostech, zejména v těch, které jsou nějakého korporátního charakteru, to není úplně jednoduché prosazovat změnu, prosazovat nové věci, tak máme za to, že právě k odpovědnosti někoho, kdo je zodpovědný za kontrolingový systém, tedy vedoucího kontrolingu nebo ředitele zodpovědného za kontrolingový útvar, je určitě vidět dál a při každé možné příležitosti snažit se právě to instrumentárium, které kontroling využívá, trochu modernizovat. Protože pravda je taková, že prostředí podnikové se neskutečným způsobem změnilo a skutečně vyžaduje moderní nástroje. Pokud používáte tradiční nástroje, nikdo se tomu sice nediví, ale ty problémy se hromadí a projevují se spoustou věcí, které neumíte vysvětlit, spoustou předpovědí, které se potom nepotvrdí, že spoustou odchylek, pro které se musí hledat nějaké specifické zdůvodnění, což jsou tedy věci, které právě v rámci moderního kontrolingu by měly být řešeny jiným způsobem. Já říkám, že se vyřeší automaticky, ale rozhodně nástroje třeba typu activity-based kalkulací, activity-based rozpočtů, mám spoustu takovýchto problémů tradičních, pomohou vyřešit docela účinným způsobem. Takže přečtěme si zase tu definici. Cílem toho kurzu je rozšíření základních znalostí o moderní metody, orientované na všechny dostupné zdroje podnikových informací, čili ne pouze finanční kontroling, obecný kontroling, kontroling pracující se spoustou jiných vstupů, samozřejmě mezi tím i s těmi vstupy finančně účetními. Zabývá se i aplikačními aspekty a obecnou rolí kontrolera. Další věta, která má říci, že absolventi tohoto kurzu by měli mít trochu větší ambice po stránce toho ovlivnit věci, které se kolem nich dějí. Že? Čili nechci říkat, že je to přímo taková vstupenka jakoby ke kariéře v kontrolingovém managementu, ale v zásadě všechno to, co bude probíráno, vám bude vysvětlováno už z toho hlediska té celkové odpovědnosti za vyřešení problému. Že? Čili tak, jako byste vy nebyli pouze někdo, kdo vykonává ty předem stanovené úkoly, ale někdo, kdo skutečně ve společnosti zodpovědný za to, aby otázky, které si manažeři kladou, byly prostě zodpovězeny tím náležitým způsobem. Že to je přesně ta role kontrolera jako navigátora, kterou dnešní firmy a dnešní manažeři potřebují. Že? Čili v rámci kurzu Diplomovaný kontroler nepochybně budete vybaveni právě jakoby znalostmi, argumentačními schopnostmi toho typu firma má problém, pojďme se bavit, jak ho vyřešit. Což v každém případě
neplatí pro ten kurz finanční kontroler, že? Kde jsme říkali, že jde především o to zvládnout metody, které v podstatě jsou dané, zavedené. Tak, půjdeme malinko dále, teď se budeme věnovat postupně obsahu těch jednotlivých kurzů. Tak, jo, tady ještě animace toho, o čem jsme už mluvili, takže dovolím si přelistovat přímo dále. Ten kurz finanční kontroler, který je tedy časově jako první, se skládá z tří základních modulů. To jsou ty objekty, které vidíte vybarvené světle modrou barvou v té střední části obrázku. A nahoře, to čím se teď budeme zabývat, jsou dva kurzy přípravné. Zejména v tomto prvním cyklu, čili v cyklu finanční kontroler, má smysl sjednotit si své znalosti. Na druhé straně věnovat sjednocení znalostí některý den už, který je, má být naplněn tou novou látkou, že by bylo pro někoho, kdo si se cítí jistý, celkem ztrátou času. Takže proto jsou zde zařazeny dva volitelné moduly, které mají přípravný charakter. Mají za cíl vás postavit na shodnou čáru se všemi ostatními, kteří budou potom navštěvovat ty řádné moduly 1, 2 a 3 a budou třeba vybaveni jednak praktickými zkušenostmi, jednak možná lepším teoretickým základem. Záleží na tom, jak se cítíte, záleží na tom, co máte za sebou. V každém případě, myslím si, že i pro někoho, kdo si je jist jenom napůl, není vůbec špatné takovýto přípravný kurz absolvovat. Řada problémů, které se tam řeší, jsou ve skutečnosti problémy, řekněme, s přesahem, takže i člověk, který se dobře orientuje, se určitě k něčemu přiučí. Takže přípravné kurzy jsou dva, teď se budeme zabývat tím prvním, který se jmenuje Finanční analýza a řízení podnikových financí. No a jak vyplývá z názvu, tak tohle je především dohánění nějakých školních znalostí z oblasti finančních výkazů a z oblasti takových toho klasického finančního managementu, který zná asi každý, kdo nedávno absolvoval nějaký kurz na vysoké škole. Na druhé straně člověk, který celý život byl v praxi, tak možná nepřišel do styku tady s tou jaksi teoretickou částí, že jak analyzovat finanční výkazy, jak obecně řídit podnikové finance, jak pracovat s zadlužením, jaké jsou typy zdrojů financování, jak s nimi pracovat. Čili věci týkající se podnikových financí pro ty, kteří se necítí jistí v oblasti podnikových financí, zejména tedy v tom teoretickém základu v podnikových financí, které bývají součástí těch běžných kurzů finančního managementu firem, mají možnost navštívit tento přípravný kurz. Ten přípravný kurz je dvoudenní, to vždycky poznáte v této prezentaci z toho, že jsou tu ty symboly. Tady v tomto případě to symbol je symbol ruky držící pero a protože ty symboly jsou tam dva, tak znamená, že vás čekají dva dny na běžné učebně. Jsou to dva dny běžné výuky. Občas ten symbol bude nahrazen symbolem počítače, pak to znamená, že se jedná o den strávený na počítačové učebně. Takže přípravný kurz finanční analýza a řízení podnikových financí, řekl bych takové podnikové finanční znalosti v kostce pro ty, kteří neměli příležitost buď to na té teoretické úrovni, nebo hlubším způsobem delší dobu na té praktické úrovni proniknout do téhle oblasti. Tak, půjdeme dále. Takže, druhý kurz má trošku jiný charakter, ten má za úkol především dohnat praxi. Mnozí z vás neměli příležitost účastnit se, řekněme, opravdu takového podnikového života v nějakém podniku, který je velký, řeší řadu agent, řadu takových těch typických agent, většinou třeba souvisejících s nějakou výrobní činností. Ne, že by to byla nutnost, určitě ne, spousta lidí může absolvovat krásnou kariéru ve financích, v administrativě, nemusí v životě zjistit, že tyhle agendy vůbec existují. Na druhé straně právě řada kontrolingových příkladů, případových studií, vychází z takového podnikového prostředí. Nacházíme tam nejvíc příkladů v praxe, na kterých je možno něco vysvětlovat. Takže může samozřejmě vzniknout jakýsi deficit pro lidi, kteří ten živoucí podnik, řekněme nějaký výrobní podnik, společnost zabývající se výrobou něčeho nebo produkcí služeb na nějaké vyšší úrovni, ten, kdo takový podnik v životě nenavštívil, může se podivovat věcem, které se tam odehrávají právě v rámci agendy. Čili tenhle kurz je jenom jednodenní, jak vyplývá z toho symbolu a v rámci toho jednoho dne se projdou takové ty hlavní podnikové agendy. Řekněme, kdo se někdy zabýval tím, co je obsahem
podnikového informačního systému, že tak já, když se podívám na ten výčet, který mám teď před sebou, tak v zásadě vidím takové ty typické moduly právě podnikového informačního systému, čili krok za krokem budete mít příležitost projít tím, co vlastně v podnicích je předmětem evidence, co je jakým způsobem sledováno, jaké jsou cíle tohoto sledování, jaké jsou typické, řekněme, reporty, sestavy, se kterými se v podniku pracuje. A jak dochází k řízení tady těchto pomocných procesů? Právě proto, abyste se cítili jistí, možná ve vlastní praxi, která vás čeká, ale tak, jak už jsem říkal, také v řadě těch příkladů a případových studií, které budou rozebírány v rámci ať už toho prvního nebo toho druhého kurzu. Je tady nutno říct, že to podnikové prostředí bude stejně tak využíváno i v tom kurzu diplomovaný kontroler, takže zase by vám chybělo potom ta možnost se zorientovat. Je potřeba vyjasnit jednu věc. My samozřejmě počítáme s tím, že řada z účastníků našich kurzů nebudou lidé, kteří v životě přijdou do styku s výrobou. Že výroba má zcela specifické úkoly, zcela specifickou agendu a možná je zbytečné se do ní příliš ponořit, že pro toho, kdo prostě se necítí na tuhle oblast nebo vidí svou kariéru úplně v nějaké předem dané nevýrobní sféře. Na straně druhé musím říci, že tenhle názor úplně nezdílím. Právě proto, že příklady odkazující se na výrobu jsou zpravidla nejbohatší a umožní nejširší možnosti aplikace i do těch jiných oborů. Kdybychom od začátku pracovali pouze s příklady zaměřenými na finance, služby, obchod, tak se v životě nedostaneme k takovým zajímavým niancím některých výpočtů, třeba právě v případě kalkulací, k zajímavým příkladům třeba úprav rozpočtů, které už nejsou použitelné ve výrobě, které jsou právě aplikovatelné i na vybrané problémy v těch jiných sférách, v obchodu, ve službách a tak dále. Čili rozhodně prosím, nepodceňujte ty informace, které budou zaznívat o výrobě a myslím si, že je dobré trošku porozumět i té logice právě podniků tohoto typu, abyste se dobře orientovali v celém tom kurzu, protože v řadě případů se odkazujeme právě na tu složitost toho výrobního procesu. Takže tenhle kurz je k tomu úplně ideální, během jednoho dne můžete poznat všechno to, co v podniku souvisí, tedy s vedením podrobné agendy nějakého takto robustně provozovaného procesu, jako je tedy výroba nebo služby ve velkém podniku. Tak, půjdeme dále. Dostáváme se k těm řádným kurzům, které tedy tvoří celkem 3 moduly. Teď jsme u toho prvního modulu, když se podíváte na časovou dotaci, tak je vidět, že jsou to 2 dny na běžné učebně, čili 2 dny standardního výkladu. Ten kurz se jmenuje Funkce a nástroje kontrolingu v praxi a hraje roli úvodní. Má vlastně seznámit s tím prostředím kontrolingovým, s kontrolingovým světem, chcete-li, s těmi základními problémy, které kontroléři řeší. V tomhle kurzu nebo v tomhle modulu trošku nahlédneme i do budoucnosti, protože v každém případě nám jde o to, abyste byli seznamováni s kontrolingem, který tu má být, ne ten, který tu třeba zůstává z minulosti. Takže se neubráníme právě tomu, řekněme, diskutování rozdílu mezi tím, co je klasické a možná už dneska v řadě případů problematické, ale používané, a tím, co je moderní a co potom více na řadu přijde v tom kurzu diplomovaný kontroler. Ale právě v téhle komplexnosti toho vývoje je dobré vidět ty jednotlivé nástroje, procesy, kterými se budeme potom zabývat, takže tohle je vlastně část kurzu, která vytvoří takové zázemí pro to, co to kontroling je, jak vznikl, kam směřuje. A ten kurz je 2denní právě proto, že po tom prvním dni, který bude přesně tohoto typu, nemusíte mít strach z nějaké šílené teorie, budou diskutovány právě i případové studie reálných podniků, které kontroling zavedly a měli s tím nějakou zkušenost a konec konců tímto způsobem potom bude orientováno i celý druhý den vystoupení lektorů, kteří přijdou z praxe a budou právě referovat přímo o případech zavedení a fungování toho klasického typu kontrolingu u nich v jejich firmách. Tady je opravdu naším úmyslem, abyste získali takovou jistotu, že na jedné straně používáme všichni ty též nástroje, že do kontrolingu vždycky patří typické nástroje, jako je plán, rozpočet, kalkulace, které musí všichni nějakým způsobem aplikovat, a na druhé straně není možné říct, že jedno z těch řešení je nejlepší, že to řešení vždycky odpovídá vašim konkrétním potřebám a je nutné hledat správně nebo odhadnout správně, co řeší právě ty vaše potřeby. Takže máme za to, že ten pohled na více praktických příkladů, kde uvidíte vedle sebe více různých řešení, vám umožní jakoby vyrovnat se s tím, že každý z nástrojů má svoje pro a proti v konkrétní situaci a konec konců pochopit i tu situaci vaši, kterou, jak jsme říkali, v tomto kurzu nepředpokládám, že budete definovat, že budete ovlivňovat nějak,
ale to, že pochopíte, proč používáte právě toto řešení, které je třeba trochu rozdílné od těch, které budou prezentovány kolegy z praxe, vám umožní cítit takovou tu jistotu, že my něco máme a víme, proč to děláme. Takže vystoupení praktiků si myslím, že je důležitá součást tady tohoto prvního kurzu a je jí věnován ten celý druhý den. Tak, teď se zaměříme na druhý modul z celého toho cyklu, který tedy obsahuje moduly 3, teď už je vidíte všechny před sebou. Ten druhý modul má největší časovou dotaci, jak vidíte, 2 dny na klasické učebně, 1 den na počítačové učebně a řekl bych, že je to královské téma kontrolingu. Rozhodně, kdybyste nemohli absolvovat všechny moduly, tak doporučuji zejména tady tenhle modul, kterým podle mě jaksi se dostanete za tu hranu kontrolingové odbornosti, kontrolingové zdatnosti, chcete-li. Protože každý kontroler, nebo očekávání od kontroleru jsou především toho typu, že si bude vědět rady s podnikovými náklady. A přesně tenhle kurz vám má vysvětlit funkci těch základních nástrojů, zejména tedy těch klasických nástrojů, které pracují s podnikovými náklady. Nevím, jestli jste si někdy položili otázku, proč se nezabýváme výnosy tolik jako náklady, i když určitě koruna navíc ve výnosech je to též jako ušetřená koruna v nákladech, že z hlediska výsledků. Ale pravda je taková, že jak ve finančním řízení firem, tak v kontrolingu hrají náklady naprosto dominantní roli, protože jsou hůře identifikovatelné. Výnosy máme identifikovatelné krásnými fakturami, které si píšeme sami, ale ty náklady mají ten problém, že jsou rozptýleny po podniku, jsou dokumentovány doklady nejrůznějšího typu, které nám zasílají nejrůznější firmy, často v nějakém souhrnu za měsíc celkem, za rok celkem a podobně. A právě tím úkolem, ať už účetnictví, finančního řízení nebo kontrolingu, je dešifrovat, že tyhle informace, které sice jsou dostupné, ale jsou dostupné v takovém velmi skrytém formátu a dá hodně práce je odhalit, nějakým způsobem nastrukturovat, vyrobit z těch dat, které jsou k dispozici, řekněme, ty pravé informace. No a nákladový kontroling je přesně o tomhle, že naučí vás pracovat jednak v oblasti řízení hospodárnosti, to znamená bránit tomu, aby ve firmě docházelo k plýtvání jakéhokoliv typu, ať už plýtvání ve spotřebované množství nebo plýtvání v nákupních cenách. K tomu slouží ty typické nástroje, se kterými jste pravděpodobně už se setkali, jako jsou normy a rozpočty. A naproti tomu zase v nějaké další části se naučíte dívat se na efektivitu ještě z jiného pohledu. Nejde pouze o to ušetřit, jde také o to vydělat. No a to, jestli vyděláme nebo nevyděláme, je asi hodně o kalkulacích. Čili tím druhým tématem klíčovým tohoto semináře budou kalkulace. Takže normy, rozpočty, kalkulace, všechno v jednom během 3 dní. Ten 3. den praktické procvičení na počítačové učebně je podle mě ideální koncept kurzu někoho, kdo chce opravdu jakoby už konečně zlomit tu bariéru a vstoupit do oblasti kontrolingu jako expert. Tak, samozřejmě tím nechci nějak zpochybňovat roli těch ostatních kurzů, ale myslím si, že opravdu právě kurz nákladového kontrolingu vás musí v tomto směru zaujmout a uspokojit. No a samozřejmě kontroling by nemohl být kontrolingem bez toho, co máme na programu v modulu číslo 3. A ten modul číslo 3, jak vidíte, zase je 2denní, zabývá se spíše tedy tou teoretickou částí, je provozován na těch běžných učebnách, je provozován na počítačových učebnách, čili PERPS 5. Zabývá se nikoli právě teoretickou částí, ale částí praktickou, protože finanční kontroling jako takový je především v tomto pojetí o vytvoření finančního plánu. A finanční plán vlastně tady může být prezentován přímo na nějakých konkrétních modelech v prostředí, řekněme, Excelu, kde si můžete vyzkoušet právě takové ty typické triky a typy, které ušetří spoustu práce v plánování tím, že umí přepočítat některá čísla na čísla jiná. Dozvíte se o těch, řekněme, inovativních přístupech k finančnímu plánu, k využívání forecastu, k souvislostem mezi plánování hospodářského výsledku, plánování cash flow. A právě ta možnost vidět to všechno před sebou na konkrétních příkladech a možná si nějak si rozmyslet i, jak by mohl být zlepšen plán, který používáte momentálně, to je cílem tady tohoto 3. modulu. Takže znovu ještě opravuji tu počáteční chybu, je to modul, který vás zavede 2 dny na počítačovou učebnu a určitě během těch 2 dnů proniknete do spousty řešení a triků právě v tom excelovském prostředí, což s tím plánem, který myslím, bytostně souvisí. Tak, takže teď ukončujeme tu část, která se tedy týká toho kurzu té nižší úrovně, kurzu tedy finanční kontroler. Jak vidíte, po absolvování těch 3
řádných modulů. To absolvování přípravných modulů, těch šedých, je nepovinné, v zásadě absolvovat nemusíte. A i tehdy, pokud absolvujete alespoň ty tři moduly základní, tedy máte právo získat ten příslušný certifikát. Samozřejmě na základě splnění požadavků, které, o kterých tady už byla nebo ještě bude také řeč, a na které se kdykoliv můžete zeptat, je tam nějaký závěrečný test, závěrečná zkouška. Samozřejmě proto, aby ty certifikáty také měly určitou validitu, aby tak říkajíc nebyly zadarmo. Takže tím ukončujeme to téma po stránce tedy té části kontrolingu, která, nebo toho kurzu, který vytváří tu základní úroveň kontrolingových znalostí. Ještě jednou připomínám, nemusíte tento kurz absolvovat, můžete přímo, pokud se cítíte jistí v těch kontrolingových základech, v tom klasickém kontrolingu, pokud řekněme už několik let působíte ve firmě, která kontroling má rozvinutý a vy se podílíte na tom fungování kontrolingu, tak nepochybně můžete také nastoupit přímo do té druhé řady, o které právě teď bude řeč, a tím se pokusím přepnout. Takže jsme v kurzu diplomovaný kontroler, v tuto chvíli připomínám to základní rozvržení, čili zatímco v kurzu finanční kontroler nám šlo především o aplikaci, o umět použít nástroje, které nemusíte vymýšlet, tak řekněme v tom kurzu diplomovaný kontroler je to o tom najít správné nástroje a dokonce nejenom najít, ale prosadit je v podnikovém prostředí, což někdy také není vůbec jednoduché. Čili a tady půjde trošku také o ty správné argumenty, jak kolegům, kteří samozřejmě nemusí mít zájem, aby kontroling fungoval efektivněji, aby bylo víc vidět na výsledky jejich činností, jak je přesvědčit o tom, že něco takového je skutečně nutné a nezbytné. Tak tento druhý kurz, nebo tento druhý certifikovaný cyklus nemá žádné přípravné moduly, logicky, protože přípravným modulem jako takovým je ten kurz právě finančního kontrolera. Naproti tomu tu máme celkem 6 modulů zaměřených teoreticky na jednotlivé oblasti, nebo zaměřených na jednotlivé oblasti teoreticky v praxi. A zase si vysvětlíme obsah těch jednotlivých modulů, tak abyste věděli, co vás čeká, s čím se seznámíte. Tak jak jsme říkali, tak v tomto případě už nám jde o to vtáhnout vás trošku do hry, učinit vás těmi, kteří budou rozhodovat, klást vám více otázek v rámci kurzu, vést více diskuzí, tak abyste získali právě i nějakou argumentační jistotu o tom, že to, co chcete prosadit, je dobré. Takže zrovna ten první modul je hodně zaměřený na tu správnou pozici kontrolera a kontrolingu ve firmě. Je to modul jednodenní, zase s tou klasickou, s tím klasickým formátem běžné učebny, což neznamená, že nebudou vedeny diskuze. Tento kurz je veden zkušeným praktikem, právě člověkem, který během své kariéry velmi často musel diskutovat o tom, jak má fungovat kontroling, co je možné od něj očekávat a co je nutné obětovat právě tomu, aby kontroling fungoval. Takže uslyšíte kromě nějaké obecné struktury témat a argumentů, uslyšíte také spoustu praktických rad o tom, co je dobré používat, co dobré používat není v praxi, když chcete skutečně prosadit nějaké moderní kontrolingové řešení. Čili kontroler jako partner managementu je trošku provokativní název. My si nemyslíme, že v současných firmách je všude kontroler skutečným partnerem managementu, ale právě proto, že celý diplomovaný kontroler je, jak jsme říkali, zaměřený na to, abyste uměli kontroling posunout někam dále. My pevně věříme, že to posunutí prostě je nutné, že přinese úspěch vám i vaší firmě, byť to nebude jednoduché, tak jedním z těch směrů nepochybně, o který se vyplatí bojovat, je, aby kontroler získal takovou tu rovnoprávnou pozici. Ne v tom smyslu, že si může dovolit všechno to, co manažer, právě určitě si nemůže dovolit stejný luxus, stejnou kancelář, stejný typ auta, prosím, to je problém, se kterým asi vám neumíme poradit, ale kontroler má naproti tomu možnost dokonale poznat, o co v tom podniku jde, že pracovat s informacemi, být tím prvním, který něčemu rozumí, a na základě toho porozumění potom navrhovat řešení, jak se připravit na věci příští, že? Což je fantastická věc a ta by vám měla nahradit veškeré ty hmotné statky, které možná si snáze vydobudete někde v manažerských pozicích. Čili kontroler jako partner managementu je návod k tomu, jak učinit kontrolera váženým členem, řekněme, podnikového vedení, někým, kdo bude přizýván k rovnoprávným diskuzím, od koho se bude očekávat, že v rámci své odpovědnosti bude přicházet z návrhy řešení, bude komentovat to, co se děje, způsobem, který bude pro ostatní užitečný, že, což asi je takovým tím ideálem toho, té skutečné funkce kontrolingu. Definic kontrolingu existuje celá řada. Popravdě řečeno si žádnou z nich nepamatuju, kromě jediné, a sice, že kontroling je vlastně manažerská navigace. Role kontrolera je podobná jako role navigátora na lodi.
A musíme říct si tedy, co je cílem, že cílem je dát tomu kapitánovi, čili managementu lodě nebo firmy, co nejvíce informací k tomu, aby jejich rozhodnutí byly hospodářsky správná. A to je opravdu nesnadná úloha v dnešní době, kdy se všechno mění, kdy každý zákazník nový může zcela změnit procesy ve firmě, protože musíme se přizpůsobovat tomu, co chtějí zákazníci, a musíme proto vytvářet neustále nové systémy, nové způsoby organizace a vidět je ekonomicky, že vidět nás, kolik nás to stojí i za těchto změněných podmínek posoudit, co je pro nás výhodné a podobně. Čili role kontrolérů tady v té dnešní době je nepochybně velká a chcete-li jaksi posunout i řekněme organizačně nebo způsobem chápání tu kontrolní roli v rámci konkrétního podniku, tak byste se měli stát tedy partnery managementu v jejich rozhodování. Že? Navigátor jako partner, který přispěje užitečnými radami předtím, než padne to příslušné manažerské rozhodování. Když se podíváte na obsah, který je v tom žlutém rámečku, tak ten potvrzuje to, co jsem právě řekl. Myslím si, že není potřeba číst bod za bodem, protože všechny ta témata právě vyplývají z těch praktických zkušeností, co všechno je potřeba zvládnout, než nastane ta kýžená cílová pozice, tedy že vás budou brát vážně, budou vás brát jako rovnocenného partnera. Tak, modul číslo 2, zase dvoudenní, vidíte opět klasická učebna, název řízení nákladů a ziskovosti pro pokročilé, správně vytváří dojem, že tenhle modul zase navazuje na ten dvojkový modul z té první řady, čili dvojkový modul finančního kontrolera, který se zabývá nákladovým kontrolingem, má tady jakési pokračování směrem k moderním metodám. A název je tedy řízení nákladů a ziskovosti pro pokročilé a v zásadě tedy se budeme bavit o metodách, které využívají širší datové zdroje, širší rámce, postupy, které jsou inovativní. A speciálně v jednom z těch dnů se zaměříme na analytické nástroje v kontrolingu. To znamená, budeme řešit záležitosti související s odchylkovou analýzou, varianční analýzou, s vytvářením různých stres testů, variantních plánů a podobně. Pak se zaměříme na problémy, které souvisí třeba s analýzou bodu zvratů společnosti. Budeme se bavit o něčem, co je naprosto stěžejní pro manažerská rozhodnutí, analýze profitability firmy. A všechny tyhle věci budou podány tedy právě ve vztahu k tomu, co můžete získat, kterým omylům můžete předejít, když budete těmito moderními pohledy nahlížet tedy na to, co se u vás v podniku děje. Řada z těch nástrojů je v praxi používána, ale v řadě případů není používána, třeba nepoužíváme tím správným způsobem, nebo jsme vůbec jaksi nepřišli k tomu, že to využití by jaksi bylo nějakým způsobem užitečné, to znamená ten přechod mezi tím, že se něco dělá a tím, že je to správně interpretováno. Právě tady v těch analytických postupech si myslím, že je velmi důležitý a ten kurz bude velmi klást důraz na to, aby jsme měli správně výsledky analýz i prezentovat v praxi a přivedli skutečně to, co zjistíme, také k nějakému konkrétnímu užitku. Druhý kurz nebo druhý den tohoto modulu prohloubí znalosti v oblasti kalkulací, že tak jak je vidět tady v té tématice, právě v té horní části jsou ta témata, která ještě nemají ten analytický charakter, to jsou ta spodní témata a tam jde opravdu o, řekněme, zlepšení kalkulačních systémů s tím, že pracujeme v konkrétním prostředí s konkrétními lidmi, s konkrétními nákladovými položkami, že ten kurz bude hodně praktický, právě bude jaksi zasvěcovat do zase konkrétních problémů, které potom s tím souvisí. Takže jakési dvoudenní pokračování nákladového kontrolingu, že orientované právě do oblastí, které jsou jakousi moderní nástavbou, ale zároveň přizpůsobením toho klasického proudu, tak aby byl mnohem užitečnější pro ty dnešní problémy. Tak půjdeme na bod číslo 3, na modul číslo 3. Investiční kontroling, řekl bych, že je samostatná kapitola. Zatímco prakticky ve všech těch předchozích modulech jsme cílili zejména na opakované činnosti, na procesy, na operativu, na každodenní záležitosti. Tak nám zůstává ještě obrovský balík nepopsaných listů týkajících se změn, které se musí odehrát v každé společnosti. Takovou typickou změnou je nějaká investice. Investice do nějaké nové technologie, výrobního zařízení, ale třeba i investice typu vývoj nového produktu, že? Nebo použití nějakých specifických marketingových nástrojů. To všechno máme za investici právě proto, že to splňuje jednu důležitou podmínku. Nejprve utratíme nějaké peníze s předpokladem, že v jakémsi dlouhém časovém horizontu se nám ty peníze budou vracet a dokonce, že se nám jich musí vrátit více, než jsme na začátku vložili. To je taková
jakoby srozumitelná definice toho investičního procesu. A investiční proces jako takový přináší spoustu specifických potřeb, ať už v té rovině, jak správně odhadnout, která investice je a která investice není výhodná, tak potom také z toho pohledu, že ten investiční projekt se musí řídit po dobu své realizace, že implementovat nějakou novou technologii nebo vytvořit nějaký nový produkt je činnost, která je relativně složitá v tom, že nikdo neví, jak má správně proběhnout, že typické bude projektové řízení. No a i tady určitě controlling, nebo je očekáváno, že controlling vytvoří nějaké nástroje, které umožní minimalizovat rizika, maximalizovat efekt. Pak tu máme konec konců tu dlouhou etapu využití toho efektu, který byl tou investicí získán, kde zase controlling musí varovat před nějakými špatným vývojem, který by znamenal, že investice bude nezaplacená, nebo že sama sebe nezaplatí přesně. Takže tohle je zhruba okruh problémů, jak cítíte, naprosto specifických, souvisejících tedy s investičním controllingem. Jenom připomenu, že základem tohoto kurzu bude seznámení s těmi relativně novými nástroji, využívajícími diskontování peněžních toků, jako jsou ukazatele net present value, čistá současná hodnota, nebo internal rate of return, vnitřní míra výnosnosti. A budeme se mimo jiné zabývat vlastně postupy, které jsou někdy označovány jako business case analysis, nebo prostě zpracování business case, se kterým jste se možná v praxi už setkali, čili tohle bude také samozřejmě součástí tohoto kurzu, budou tam uvedeny konkrétní příklady, jak postupovat s takovými úlohami. Tak, pokročíme k dalšímu modulu. Modul 4 je modul, který zase jistým způsobem navazuje a navazuje na třetí modul finančního kontrolera, protože jak jsme řekli, v rámci finančního kontrolingu jsme se specificky zaměřili na oblast plánování a nyní pokračovací nebo v nástavové části v kurzu diplomovaný kontroler tohle má zase svou odezvu v modulu 4, který se jmenuje plánování a forecasting. Je to modul jednodenní. Na druhé straně umožní vám nějakým způsobem pokročit v oblasti, která je pro controlling klíčová. Controlling vždycky musí pracovat s jakýmsi očekáváním, to očekávání musí být objektivně zachyceno v nejrůznějších typech a formách plánu. A tady začíná ta složitost, protože požadavky, které máme na plán, se v dnešní době dost posunuly oproti tomu, jaká byla původní představa. Že pro nás dneska plán je především vytyčením nějaké cesty, o které si nejsme úplně jistí, zda to bude ta konečná cesta, která bude mířit nějakému konečnému cíli, ale kterou přesto potřebujeme vytyčit právě proto, abychom se nějakým způsobem koordinovali, abychom mohli se rozhodovat na základě prověřených všemi přijatých dat. A tohle je ta funkce plánu. A na druhé straně plán, který je pouze načrtnutím cesty, vyžaduje neustále prověřování. A to je role forecastu, zjistit, jestli to směřování pořád odpovídá tomu, co jsme si původně naplánovali, nebo zda v rámci forecastu očekávání už je potřeba počítat s nějakým jiným vývojem a plán pokud možno revidovat. Takže ten nový moderní přístup plánování, který nás má pořád udržet na té aktuální cestě, bude zase takovým rozšířením toho klasického pohledu na ten neměnný finanční plán a prozradíme si spoustu tipů a triků právě proto, že tyhle věci je zase potřeba v organizacích prosazovat postupně, že ta míra té konzervativnosti právě v oblasti toho, jak fungovaly plány 50-80 let, je prostě obrovská a jakmile chcete ten princip plánování, nebo jakmile chcete plánování jakkoliv inovovat, nemůžete se vyhnout změně toho paradigmatu, že toho principu. Takže je to opravdu o diskuzích, o umění přesvědčit formou argumentů, proč se vyplatí přejít na systém plánování, který bude tedy více odpovídat realitě, kde plán se bude měnit na základě forecastu. Ale na druhé straně, kde odchylka od plánu bude brána naprosto vážně a bude zdrojem pro řadu podnětů, co by se mělo vyřešit a kdo by za to měl být zodpovědný. Takže když se podíváte zase na body, které tu máme v tom žlutém rámečku vytyčené, tak jsou to přesně body koncentrující se na potřeby, o kterých jsem právě teď mluvil, že jak z toho plánování učinit jakýsi proces, který bude zároveň jakýmsi komunikačním kanálem a bude umožňovat, řekněme z toho pohledu té navigační terminologie, mít mapu, ve které je správně zakreslená cesta, která směřuje k tomu momentálně předpokládanému cíli. Což ne všechny plány, když se nad tím zamyslíte, splní. Takže blížíme se k posledním závěrečným dvěma kurzům, které
můžeme jistým způsobem už chápat jako samostatné. Tady už nejde o nějakou návaznost na něco, co bylo řešeno v rámci kurzu finančního kontrolera. Ty témata, kterými se budeme zabývat, jsou dvě. To první v modulu 5 je zaměřeno na využití informačních technologií. Ta zkratka BI patrně je vám známá, značí to anglický pojem Business Intelligence. Pozor, zase české překlady, které by mluvily o tom, že zavádíme do firm nějaké inteligentní systémy, které za nás budou řídit, rozhodovat. Prosím, vychází ze špatného překladu, že to slovo intelligence není nic jiného než zpravodajství v tom pravém slova smyslu. Takže BI nástroje jsou nástroje, které mají zpravodajskou funkci ve firmě, mají vytvářet jakýsi informační kanál o tom, jak biznis funguje pro jeho manažery, pro majitele firm a podobně. Není to nic jiného než to, čemu se říká v českém prostředí také manažerský informační systém MIS. Na druhé straně takový nástroj umí spoustu věcí. Řekl bych, že v dnešní době už je to nástroj víceméně nezbytný. Tím neříkám, že nutně musí za něj být utráceny peníze a musí být řešen nějakou externí technologií, která vás finančně zatíží. Tyhle nástroje si umíme klidně představit i v Excelu, pokud budete mít dostatek odvahy, chutí a disciplíny, prostě abyste takové řešení byli schopni provozovat, tak vám Excel pomůže také skvěle. Na druhé straně je potřeba vědět tedy, co očekávat, jaké praktické zkušenosti je dobré nepodcenit, že při tvorbě takového systému, případně při výběru takového systému, pokud vám ho někdo dodává zvenčí. A myslím si, že to, co je asi napsáno jako jeden z těch obsahových bodů, znát ty příklady dobré praxe. A já docela věřím, že v rámci tohoto kurzu uslyšíte také několik příkladů špatné praxe, protože i to vám někdy pomůže vyvarovat se chyb, které opravdu třeba v implementaci informačních systémů obecně jsou poměrně časté. Čili zase kurz orientovaný poměrně prakticky na to, co byste měli akcentovat a čeho byste se měli zase vyvarovat, chcete-li aplikovat nástroje typu BI. To téma pokročilá analýza dat, že, které součástí toho názvu nás odkazuje ještě k tomu, že nejde pouze o nástroj, nejde pouze o technologii, ale jde i o úlohy, kterými se můžete zabývat. A něco, čemu se říká big data, že zpracování velkých datových souborů právě tady někde začíná využitím nějakých externích informačních technologií, pořízením nějakého systému, který opravdu umí zpracovávat data rychle a ve velkých kvantech, vás najednou přivede před možnosti získat informace úplně nového typu. Máte-li prodejnu, můžete analyzovat data, která souvisí s snímáním pohybu zákazníka po té prodejně. Máte-li webový obchod, můžete podrobně analyzovat, odkud kam se pohybovali zákazníci na vaší webové stránce. Je to řada různých úloh, které jsme si v minulosti vůbec neuměli představit, protože nám tomu chyběly příslušné technologie. Dneska s využitím těch současných informačních technologií najednou získáváme spoustu možností proniknout právě do dat, která v minulosti byla jenom daty. Dnes z nich můžeme získat informace. Je mimochodem ten paralelní projekt kontroler institutu Insiders 4.0 je právě o tom, jak vytěžit, řekněme, z dat tohoto typu ty nové relevantní informace. Takže tady to můžeme chápat zase jako jakýsi takový úvod k něčemu, co je velmi trendy, že umět si se vypořádat s velkými datovými soubory za předpokladu, že jsou v nich ukryty informace, které můžou být velmi relevantní pro manažerská rozhodnutí. Tak, máme tu poslední modul. Ten modul je asi dvoudenní, ta klasická učebna, jak je vidět z těch symbolů. A ten dvoudenní modul, a myslím, že ta dvoudenní časová dotace je zcela odpovídající, je zaměřené na to, co korunuje dílo kontrolera. A zároveň vytváří jakousi masku, že, kterou kontroler nebo controlling ve firmě působí na ostatní. Já mám teď na mysli reporting. Ty problémy reportingu jsou velmi široké. Že na jedné straně právě to využití nových technologií, o kterých jsme mluvili v souvislosti s tím předcházejícím modulem, vám dává široké možnosti, jak modifikovat reporty, které byly stávající tradiční, klade před vás řadu otázek rozhodnutí. Mají se reporty upravovat nějakým konkrétním způsobem právě proto, že to třeba ty nové technologie umožňují, přinese to něco těm konkrétním uživatelům reportů, existují nějaké obecné zásady, jak by takový report měl vypadat. A pravda je taková, že v téhle oblasti se už napsalo hodně článků, publikovalo hodně knížek a zejména v té poslední době právě, což je dáno tím rozvojem informačních technologií, a pokud nemáte čas ani možnosti nějakým způsobem studovat tyhle zdroje, že tak je dobré absolvovat právě seminář tohoto typu.
kde budete informováni o tom, co je tedy důležité v tom moderním kontrol, v tom moderním reportingu, má-li plnit funkce, které se tedy od něho očekávají, to znamená, má-li efektivně předávat informace manažerům, lidem, kteří nemají mnoho času na to, aby studovali nějaké složité systémy, tabulek a podobně, a má-li tedy vytvořit takovou tu správnou, ten správný interface mezi kontrolingem jako někým, kdo zajišťuje informace, a manažery jako těmi, kdo na základě těch informací mají učinit konkrétní rozhodnutí. Čili velmi praktické zkušenosti z oblasti toho, jak vytvářet reporty, jak pracovat s daty v rámci reportů a jak z těch dat, jak ty data překlápět v ty informace, které chcete předat, tak to je součástí tady tohoto posledního modulu. A myslím si, že 2 dny na reporting jsou dostatečné. Na druhé straně to téma je natolik důležité, významné, zajímavé, že zase méně než 2 dny by určitě bylo málo a mohlo by se potom stát, že budete mít skvělý kontroling, ale nedokážete správným způsobem prodávat ty zjištění, tu přidanou hodnotu, právě proto, že vaše reporty budou nudné, obtížně dešifrovatelné, obtížně umožňující nějakou orientaci a podobně. Takže právě proto ten důraz, ten poslední modul, který vás má naučit správným způsobem prodávat to, co tedy v rámci kontrolingového systému vytvoříte. Tak, jak vidíte na další stránce, nebo vlastně na téhle stránce dole, tak zase kurz je, nebo ten certifikovaný cyklus je ukončen certifikátem, který se zase obdrží pouze při splnění určitých předpokladů. Předpokládám, že to, co vás zajímá ohledně těch závěrečných testů, zkoušek obou těch cyklů, tak může být předmětem vašich otázek, jsme připraveni na to odpovídat. Já jenom musím říci, že ty zkoušky sice nejsou úplně jednoduché, ale na druhé straně je naším cílem, aby skutečně všichni účastníci byli schopni takové zkoušky skládat a také to, že vlastně to získání certifikátu je téměř jisté, pokud tedy budete navštěvovat všechny moduly a pokud budete věnovat pozornost tomu, co na těch modulech je na programu. Čili nemusíte mít strach a na druhé straně zase získáte certifikát, který není úplně zadarmo a my pevně věříme, že v tom českém prostředí je to ten certifikát, který nejlepším způsobem osvědčuje to, že jste se o kontrolingu skutečně něco nového dozvěděli. Takže v tuto chvíli já si myslím, že máme za sebou celou tu základní prezentaci, jejímž účelem tedy bylo seznámit vás s obsahem obou těch kurzů. Upozorňuji znovu, důležité je uvědomit si rozdíl mezi oběma těmi kurzy. Zároveň platí tedy, že ne nutně musíte absolvovat jeden po druhém, můžete si vybírat jeden nebo druhý. To absolvování obou kurzů za sebou vám ale umožní jako jakýmsi ideálním způsobem vplout do té problematiky a ty věci probírat postupně od jednodušších ke složitějším. Takže v tuto chvíli já ukončím tu svoji část, předám slovo zase kolegyni a zůstávám tady u počítače, pokud se vyskytne jakýkoliv dotaz směřující právě k odbornému obsahu, můžete se ptát na konkrétní pojmy, témata, jsem schopen vám odpovědět, jakým způsobem, v kterých modulech na ně dojde, jsou zařazeny a jestli jsme připraveni vás samozřejmě do těchto konkrétních problémů zasvětit a pomoci vám s jejich řešením. Takže přeji příjemný zbytek dne a pokud bude potřeba, jsem vám kdykoliv k dispozici. Takže mějte se zatím pěkně, předávám slovo. Tak a nyní můžeme pokračovat bonusy, zkouškami, vůbec jak to je s odbornou garancí obou kurzů a s organizací. Tak tady jsem si připravila takové nejčastější otázky, na které se účastníci ptají, které je zajímají. Jednou z nich je, jestli se musí přihlásit na celý cyklus najednou. Určitě se najednou přihlásit nemusíte, lze se přihlašovat i postupně na jednotlivé moduly. Jak se vám to bude hodit, případně je možné si vybrat jenom konkrétní jeden modul a není nutné absolvovat celý cyklus najednou. Není podmínkou prostě absolvovat celý cyklus. Stačí jeden odborný seminář, klidně je to možné i tak. Jak je to v tom případě s platbami? Platby vždycky probíhají na základě zálohových faktur, které obdržíte od mé kolegyňky na uvedenou fakturační adresu. Takže na základě zálohové faktury a potom daňový doklad obdržíte po úhradě této zálohové faktury. Přihlásit se můžete nejlépe přes naše webové stránky. Pokud byste se chtěli hlásit na celý cyklus najednou, tak nejlepší volbou je nahoře v záložce certifikované cykly si vybrat ten daný cyklus a v levé části pod mojí fotografií je možnost přihlásit se na celý cyklus najednou. Je to takové nejsnazší, protože si tam vyberete ty moduly, kterých se chcete zúčastnit. Pokud chcete i ty přípravné nebo nechcete, tak si to podle toho odškrtnete a přihlásíte se najednou. Samozřejmě také je možnost navolit postupně jednotlivé moduly
webových stránkách, přes odborné semináře. Jestli je nutné absolvovat moduly ve stanoveném pořadí, tak to už v podstatě asi bylo řečeno nebo vyplynulo z toho, co říkal Tomáš. U finančního kontrolera je dobré absolvovat nejprve ten první modul. Ty druhé dva už je možné zaměnit. U diplomovaného kontrolera je to celkem úplně jedno, kterým modulem začnete, tam to na sebe nějak nenavazuje. Pouze u toho finančního kontrolera bych určitě doporučila absolvovat nejprve modul 1. Navíc získáte u našich kurzů to, že máme lektory z praxe. Jsou to opravdu lidé, kteří jsou s firem a školí u nás kurzy opravdu tím způsobem, že předávají svoje znalosti z praxe. Dále získáte příklady v Excelu a pracovní listy. To samozřejmě tím, pokud absolvujete nějaký kurz počítačové učebně, tak si samozřejmě všechno můžete odnést buď na flashce, nebo si to můžete poslat na e-mail, nebo vám to samozřejmě po skončení kurzu pošlu já a můžete se k tomu kdykoliv vrátit. Odborná garance České asociace pro finanční řízení, o tom bude ještě krátce za chviličku řeč. Pokud uspějete u zkoušky, získáte dva certifikáty, jeden právě od Kontrolor institutu a druhý od České asociace pro finanční řízení. Dalšími bonusy jsou e-learningy, ty tady budou vidět teď dále. Tak. Co se týká závěrečné zkoušky, tak u finančního kontrolera je to písemný test v rozsahu dvě hodiny. Máte na něj zhruba 120 minut, samozřejmě ten čas záleží na vás, neděláme s tím žádné problémy, pokud potřebujete času více, tak to není problém, ale většinou se to za ty dvě hodinky zvládne. Informace k tomu, kdy ten test proběhne, dostanete na poslední modulu, kterého se zúčastníte, případně vám je zašlo e-mailem po tom, co absolvujete poslední modul, anebo kdykoliv se mi připomenete, tak vám je ráda zašlo i dříve, protože ty termíny znám již samozřejmě dopředu. Vypisujeme většinou 4 termíny za rok, takže určitě si vyberete některý, který pro vás bude vhodný. Test opravujeme zhruba do 14 dnů, snažíme se samozřejmě co nejdříve, ale těch 14 dnů bychom vám rádi garantovali, že to je nejdelší možný termín. A potom samozřejmě, pokud uspějete, tak já nechám vystavit certifikáty a zašlu vám je zase co nejdříve. Nejdéle to může být až jeden měsíc, protože čekáme na výrobu certifikátu od České asociace pro finanční řízení, ale snažíme se také, aby to bylo co nejdříve. Co se týká diplomovaného kontrolera, tak ta zkouška má dvě části. První část je tematická práce a její obhajoba. To znamená, že vy ode mě zase dostanete témata k té práci na poslední modulu nebo zase poté e-mailem, z kterých si můžete vybrat. Téma mi potom nahlásíte a zpracujete závěrečnou práci, která je zhruba v rozsahu 6 až 10 stránek. Není to nic velmi rozsáhlého a cílem je, aby vám to nějak pomohlo ve vaší práci. Takže se zaměříte na nějaký konkrétní problém, který u vás ve firmě řešíte nebo chcete řešit, nebo nějakou inspiraci, kterou získáte na našich kurzech a tomu se věnujete ve své práci. Potom tedy přijdete zase ve stanoveném termínu, který bude vypsán, tak přijdete na závěrečný test, který je tentokrát v rozsahu 90 minut a na něj potom následuje obhajoba té závěrečné práce, která je zhruba 15-minutová. Tak. Jinak je to všech podobné v stylu. Ty bonusy tady jsou ještě shrnuté, to je to, jak jsem o tom mluvila, že e-learningy se dozvíme dále. Tak u finančního kontrolera získáte e-learning, co je controlling a podnikové plánování, které vám zapíšu po prvním modulu. A zároveň získáte ty typové controllingové úlohy s řešením v Microsoft Excel z jednotlivých modulů a sbírku příkladů z controllingu. To obdržíte většinou také na posledním modulu, kterého se účastníte. Může se objevit i příklad ze sbírky u závěrečné zkoušky, ale zároveň spíš je to proto, aby vám ta sbírka příkladů pomohla k tomu, co se dá řešit, dá počítat, abyste prostě jste měli od nás něco navíc. U diplomovaného kontrolera je to e-learning, který si můžete vybrat sami z kategorie B na našich webových stránkách. Je to nějaké konkrétní téma, které vás zajímá, tak stačí mi potom napsat do e-mailu, já vám ten e-learningový kurz zapíšu. Můžete si ho projít, kdykoliv budete chtít. Zároveň získáte také sbírku příkladů z controllingu a ještě od nás vlastně po sepsání té práce, po absolvování zkoušky získáte osobní doporučení, které se může hodit pro případně další hledání zaměstnání někdy v budoucnu nebo i pro vašeho zaměstnavatele.
Tak co se týká té závěrečné zkoušky, tak jak jsem říkala, jsou to většinou jsou vypisovány čtyřikrát ročně. To platí pro oba cykly. Každý cyklus má 4 zkoušky ročně. Bývá to většinou v červnu, v září, v prosinci a v lednu. Konkrétní termíny buď najdete na webových stránkách u toho cyklu, záložte zkouška, anebo vám je samozřejmě kdykoliv ráda pošlu e-mailem. Ty testy obsahují početní příklady, ale zároveň teoretické otázky. Můžete je řešit tady u nás, dostanete počítač k dispozici, takže můžete to řešit v Excelu, případně počítat na papír, záleží čistě na vás, dostanete i kalkulačku, jak bude potřeba, takže všechno tady od nás budete mít přichystané, nepotřebujete si na test nic nosit a všechno vám dáme k dispozici. Zkoušku musíte splnit na 60%. A máte možnost ji dvakrát bezplatně opakovat, pokud by se to náhodou nepodařilo, nebo jste nebyli dostatečně připraveni, přišli jste to zkusit, tak určitě máte možnost ten termín opakovat. Jinak určitě je dobré, pokud jste na termín přihlášeni a nehodí se vám, tak mi dát včas vědět. Je možné samozřejmě bez problému se přepsat na jiný termín, ale je dobré mě o tom informovat. Certifikace už byla zmiňovaná, 2 certifikáty od Controller Institutu a od Safinu. A tady ještě je, to už jsem také vlastně řekla, že každý modul cyklu je zároveň odborný seminář, takže je možné se přihlásit jenom na konkrétní odborný seminář, ale samozřejmě pak není možnost získat certifikát. K tomu certifikát máte možnost získat, pokud splníte ty povinné moduly, o kterých byla řeč. Tak teď bude následovat představení České asociace pro finanční řízení, které obvykle má na starosti moje kolegyňka. Dneska to zkusím zvládnout já místo ní, ale pokud by vás potom cokoliv zajímalo k asociaci, tak na konci bude kontakt na kolegyni Helenu Sochrovou, takže se můžete obrátit na ní. Jinak CAFIN je vlastně nezisková organizace, která sdružuje odborníky se zájmem o controlling, má více než 420 aktivních členů a vlastně je odborným garantem controllingového vzdělávání, což si myslím, že je velmi důležité, protože CAFIN je jediný subjekt v České republice, který je členem International Group of Controlling, která vlastně nastavuje standardy controllingu a správného fungování vůbec v Evropě a tak. Takže myslím si, že to má váhu, to, že je odborným garantem Česká asociace pro finanční řízení. Více informací tedy najdete případně na stránkách www.cafin.cz. A tady ještě ty typy členství a výhody, protože to samozřejmě, pokud se rozhodnete absolvovat celý cyklus, tak pro vás může být velmi zajímavé a výhodné. Uvidíme dále potom takovou kalkulaci, že se to u těch cyklů určitě vyplatí se stát členem. Minimálně je dobré se stát osobním členem, kdy to členství stojí 3390 Kč, takže uvidíte, že potom ta 13% sleva, kterou získá ten na celý cyklus, se vám určitě vyplatí a samozřejmě s tím získáte i spoustu dalších výhod. Určitě zajímavá výhoda je odborný časopis CAFIN News, který vychází 3x ročně, je tam spoustu zajímavých článků, samozřejmě také elektronický newsletter, přístup na portál News CAFIN a potom případně také sleva na odbornou literaturu. Samozřejmě pěknou výhodou je i volný vstup na členské akce, které CAFIN pořádá. Myslím si, že pořádá většinou jednu akci měsíčně, takže určitě tam najdete nějaké zajímavé téma, které by vás zaujalo a mohli jste se ho zúčastnit. Tady je právě takový příklad osobního využití členství. Samozřejmě je to nějak namodelovaný příklad. Pokud byste se zúčastnili CAFIN dne, využili časopis, tak opravdu ta úspora je tam poměrně velká. Vás určitě v tuhle chvíli bude zajímat hlavně to, že 13% sleva na cyklus finanční kontrolér je tedy ve výši 7,5 tisíce a členství stojí 3390, takže je jasné, že pokud se rozhodnete zúčastnit celého cyklu, tak se vám to členství určitě vyplatí, krom toho, že získáte další výhody. Tak. A to je ode mě asi vše, takže já vás teď poprosím, pokud vás napadá jakýkoliv dotaz, určitě budu moc ráda, pokud ho napíšete do chatovacího okna a buď já nebo Tomáš vám určitě rádi odpovíme. Jinak děkujeme za pozornost a zde jsou ještě kontakty, které jsem slibovala na mě, na Tomáše a také na kolegyni Helenu Sochrovou, která má na starosti CAFIN. Pokud byste cokoliv potřebovali, určitě se můžete na nás obrátit i následně po skončení webináře e-mailem, telefonicky. Budeme vám moc rádi k dispozici. Jinak samozřejmě vám také záznam webináře mohu poslat e-mailem, případně ho určitě najdete i na stránkách webových zase v záložce jednotlivých cyklů, tak v levé části vždycky je záznam webináře. Tak kdyby vás něco napadlo a chtěli jste se k tomu vrátit, určitě je to možné také.
Počkám chviličku, jestli přijdou nějaké dotazy. Pokud ne, tak se s vámi rozloučím. Já vám samozřejmě ten prostor ještě dám. Nechám třeba 3 minutky, 5 minut tu webovou aplikaci ještě fungovat, takže pokud vás ten dotaz napadne, určitě ho kdykoliv můžete napsat do toho četovacího okna. My se na to s Tomášem ještě podíváme a zase se připojíme zpět a odpovíme na dotaz. Pokud by tomu tak nebylo, tak je to od nás úplně vše a popřeju vám krásný den a budu se těšit na setkání na některé z akcí Controller Institutu. Mějte se moc hezky a naschledanou.